Tak, dobrý den, vážení přátelé, vítejte u dalšího, pokud se nepletu, je to už jubilejní 10. díl ze stavby Turboleta. Už jsme se dostali do poměrně, jako už jako bych řekl, takový ty zábavnější části. Takže minule jsem tady stříkal, minule jsem tady stříkal tyhle ty dvě vlastně dva šedý odstíny, tou světle šedou, nebo střední šedou a tmavě šedou. Teď teda čeká mě vlastně poslední kamuflážní barva, to je vlastně tahle ta olivově zelená. Takže přátelé, nejdřív si mě čeká vymaskovat opět vlastně ty části, které ještě čekajte, jak to tady mám, tady mám vymaskovaný dobře, nemám to tady zkontroluji to celý. Budu zase dělat housenku, jako minule, a uvidíme, jak to dopadne. Tak. Jinak včera teda jsme se míjeli, nedočkali. Volal mi asi hodinu potom, že na to zapomněl, takže přátelé, takže dneska možná tady budeme mít při mém vstupu Mílus Plastic Modeling. Pokud ten klub bambulatá zase na mě nezapomene. A já si myslím, že ne, Mílo, teď už začte si určitě povědět, kam jsem dal ten. Já jsem tady někde tu, včera jsem se někam uklízel tu hmotu, to tady mám. Tady jsem si dělal pod panduláky, bocavolky. Tak mi napište mi do komentářů, co mám teď jako, s čím to mám prokládat. Jestli to mám prokládat spíš tou savojkou, nebo jestli se vytěšit na toho hinkla. Že s tou savojkou budu muset taky pomalu jako poskočit, ono se jde i blíží a já už bych tam chtěl mít opravdu v té finálovce. Takže mě to je celkem jako v celku jedno. Na hinklovi bude ještě spousty práce, to ještě musím dorejt. To musím ještě dorejt jako docela dost věcí, co jsem nedělal ve videu. Nebo co už nechci dělat ve videu. Uvidíme. Takže já si tady udělám takovýhle. To bude vlastně na křídlo, bylo potřeba krátký, takže to si udělám dva takovýhle malý bobečky. Zase vám se jakom buklepat s televizí, tak se nevšim dolekněte. Zase zpětný režim, přátelé, už dneska zase horko, to je blázen, tak na zdraví. Je to pramenitá, čistá pramenitá, jo. Přestal jsem pít ty minerálky. Tak dneska snad nebudu tak ukecaný jako včera. Včera už pak jsem si říkal, ty že jsem to nejhorší, že člověk jako se to neuvědomuje v tu chvíli, když potom kecá, a pak když to vydá, tak zjistí, že kecal asi víc, než by měl. No to už jsem prostě já. Pustíme si zase nějakou hudbičku, kudá by se mohli. Já ani nevím, jestli mi přišla nějaká. Podívám se, jak to vypadá, jestli ne, to v pohodě, tak nebo počkejte, nevím, jestli v pohodě. Jo, nepřišlo mi žádný problém s tím, takže rádi, jako můžeme asi poslouchat. Tak já se zase pustím tady takhle potichu zase ten signálek, radiosignál, on to zase před nějakou mobilní aplikaci, co mám, replay radio, replay, jo. Takže tam nejdřív skočí zase, já jsem si přepnul vlastně Wi-Fi, no tady, já tady nemám normální mobilní data, to je úplně neuvěřitelný. To je strašně slabý. Jo, reklamička, nějaký fotbal. Včera jsem koukal na tu Spartu, přátelé, to byla bída, jak jsem se na to těšil, tak to byla teda tak strašná bída. To jako jestli chtějí jako s tím výkonem jako postoupit do ligy mistrů, tak to tak možná tyjo, konferenční ligu nějakou, tyjo, protože to fakt hrozný to bylo. Hrozný. A ty chyby v obraně a vyndal, to se tam zase dělal v nesmyslnosti. No, prostě bylo to špatné. Špatné, tak počkejte, jdeme si podívat na tu kamufláž, jak to tady máme. Thank you.
Počkejte mi, já si kousček posunu tohle, to dělám ten pejky, já vám to pod tím, abych tam pod tím mal hlavně ten šedivej ten, že jo, šedivej nástřik. Bych to pak nesundal, ale zjistil jsem, že tam není, nic není. To musel jsem přestříkávat zbytečně. No vlastně se mi to nelíbí, takže to celý předělám. Není to vůbec kulatý, jo? Použiju tady novej ten. Dá se nic dělat. Aby to bylo prostě precizní. Abych asi musel asi nastavit tu krabičku se stejným směru, abych to mohl to dělat. To je vlastně tohle místa. Tam je ta šedivá poměrně silná, poměrně velký kus, ale tady už... Jo. Tak, teď to len stůl. Jinak teda to bylo extrémně dlouhý, ale dneska to fakt tak dlouhý nebude, já to plánuju tak maximálně hodinu a půl, nemám tolik času tady bejt. Takže nebojte se, že bych vám zase celý den tím videem zabral. Tady to je poměrně málo vidět, takže nevím, jak to má vlastně bejt. Uděláme to takhle přes ten kus. Jako to by bylo fakt prýma, kdybych tady mohl poslouchat rádio, to je, protože úplně se pracuje jinak, jo. Když tady máte úplně ticho. Takže snad na mě přijdu s autorskýma právama opět. Tak, takhle to máme teda ten stand, tam bude zelená. Další zelená bude vlastně tady mezi tím, to vlastně dělá vlastně vidět, že jo. To nemusím vlastně ukazovat, když to je přece logický, ale že tam, kde nemáš žádnou barvu, tak musí být ta poslední barevná ta, že jo. A nevím, někdy jsem. Tak, tady to takhle pěkně. A zakroutíme. Možná zatím přijde, že drží už trošku líp, jak jsem ji včera už si připravil. Možná by to chtělo připravit tu hmotu už dopředu, takzvaně předžvejkat. A pak by se s ní pracovalo o poznání líp, ale včera to teda bylo strašně se s tím mělo blbě. Tak tady to potřebuji dopasovat tady dolů. Mě to tam nepodstříklo. No to stejně jako nepovede, věci úplně napovrýsně, je to vždycky musíte ty barevní pole trošku opravovat. To fakt jenom ty největší, nejlepší šampioni si myslím, že to můžou nastříkat bez toho, aby to pak opravovali. Já věřím tomu, že většina z nás, nebo z vás, to dokážete stříknout jako na první dobro. No. To jestli jo, tak to teda klobouček, přátelé, to jako... Jestli někdo dokáže takovou kamufláž stříknout na poprvý, a já si třeba, no. Mě to strašně baví, ty barevné kamufláže, ale vždycky, když se k tomu protrápím, k tomu výsledku, to je teda... Takový ty španělský kamufláže, jak jsem třeba dělal tu Reginu, nebo to, tak to jsem samozřejmě asi snad na 4x, na 5x opravoval, takže vždycky jsem vzal jednu barvu, dělal jsem opravy, pak jsem vzal druhou barvu, zase opravy, zase další opravy. Takže není to jako, že bych to stříknul, ale vlastně vy, co vidíte, jak to víte, že jak jsem to tam stříkal.
ten s tím bojoval, nebo s tím Fiatem, s tím chrtem, že jo, od CR32. Mě by zajímalo, jestli ten model ještě žije, protože já jsem ho nechal před dvěma nebo třema, no vlastně před dvěma rokama jsem ho nechal na výstavě v Čáslavi, protože tam to bylo na tom stole vlastně medvědů, že jsem byl v té době jako adept k medvědům, pak se to nějak sešlo, asi jsem nebyl úplně to, a to jedno. A ten chrt už mi tam zůstal, jo, a nevím, jestli ještě žije, co docela mě to mrzí, protože jsem z něj měl tenkrát radost. Ale bych ho zařadil mezi ostatní hotový směry. To musím asi Mílovi napsat, jestli tam ještě je, nebo jestli v pořádku, nebo jestli už slouží jako zkušební materiál pro začínající moduláře v Čáslavi. Takže to je další zelený pole. Teďkon teda budeme... Tady bude tady jedna mezi tím, jo, takže musím zamaskovat tuhle část. Jinak včera jste mohli vědět, jak jsem tady bojoval s těma brouskama, nebylo to vůbec jako nějaký estetický, ale nakonec můj účel to splnilo, takže... Účel světí prostředky, že jo. Nebylo to nic, jako pozačilo byste si měli brát příklad, jak to dělat, jo. Jako znouzecnost, bych řekl. Tak, teď teda napasujeme toho švejkůna sem. Tady přesně nevím, jak ta kamufláž má být, protože tady se člověk fakt do toho docela špatně dostává. Do návodu to není pořádně vidět. Je to za tím motorem, že jo. Takže to uděláme tak nějak přibližně, jak bych si to myslel, že by to mohlo být. Vlastně už to mám střítit, takže tady nepotřebuji už dávat nic, tady vlastně bude další panel. Tady na té straně, jasně. Tak kolik máme hodin? Už si pět. Za 3 minuty 5, tak jsem zvědavý, jestli dneska se toho míle dočkáme, jo. Vlastně de facto hlavně kvůli němu jsem se dneska jel, jak bych dneska měl nějaký plán s dcerou. A říkám, já jsem to Mílovi slíbil, že prostě vyzkoušíme, jestli mi bude fungovat tady ten WhatsApp, jestli bude reálný, potom vymyslet nějakou společnou srandovní akci zase. Ale uvidíme. Dáme Mílovi chvilku šanci, jestli se polepší oproti včerejšku. Jak to tady navazuje. Jo, ono tady to je vlastně de facto skoro jedno, protože tady to vlastně potom je černý ten, takže tady stačí jen ten kousek. Ale tak samozřejmě už to stříknu celý rovnou, že jo. Nůžky. Tak. To vám ještě musím říct, co se mi teď stalo vlastně, když jsem vlastně včera vzal to video. Tak já vždycky, protože tu kameru mám natočenou vlastně jako vzhůru nohama, takže to musím celý převíst ve Wondershare. Filmora Wondershare se to jmenuje ten program.
A musím to vlastně otočit, aby to nebylo vzhůru nohama, jak mi to tady ta kamera nahrává, že? Takže musím každý ten snímek nosit, ještě vlastně ta kamera ty, třeba ten 3hodinový záznam rozdělí ještě na dalších asi třeba 7 videí, jo? Takže ty já musím spojit a musím to vlastně, vlastně přehodit do toho, no prostě, aby to nebylo vzhůru nohama. No a včera jsem to se dělal takhle rychle po přestávce toho fotbalu, abych to pak to vždycky nechával přes noc, to vždycky nechávám vlastně vyrábět, že to dělám 4 hodiny. No tak jsem to, opět se mi to pěkně vyrobilo přes noc, říkám parádička, tak jsem to nahrál na YouTube. A teď si to ještě vždycky jako pouštím, jestli všechno v pořádku, předtím, než to vůbec jako vydám, že jo. Nebo pak už jsem pár kázal, jestli něco vydal, ale bylo to s chybou, že jo, ale ten jsem zjistil, že půlku toho videa nemám otočeno, takže jsem tam byl vzhůru nohama. Takže znova, naštěstí ty záznamy jsem ještě měl, takže jsem to znova dal shareovat, takže takhle až druhý pokus dopad dobře. Vy jste ho vlastně ještě neviděli, protože teď se mi to nahrává, takže až přijdu domů, tak by se to mělo, tak bych to měl vydat. Takže doufám, že to je bez chyby. Takže vlastně ani nevidíte, že jsem vlastně k toho tolik vzal. A vlastně to už vlastně někomu budete vědět, protože než to si dám tohle, tak tam to už budete mít vidět. Samozřejmě ne všichni někdo. Tak, přátelé, za minutu 5 a míla nic, jo, tak jsem zvědavej teda. Já mu říkám včera, jo, už jsem byl v Bile, říkám, Mílo, ty se s námi včera, ty se s námi dneska tak pěkně vykák. Ty vole, já mě do toho něco vole zlátu nestih, ty říkám, Mílo, máš ještě zítra šanci. Byly by k tomu hezky nějaký figurky, ale nevím, jestli se sehnat jako nějaký tykon. Byla 70 dní československý armády, nebo československý už ne. Víte, jak jsem prostě narozený Čechoslovák, český armády, jestli se dají se na nějaký figurky k tomu, že bych udělal nějak, jako třeba, že někdo přistál, nebo to ani nevím, jaký vlastně mají to ty dopravní piloti vojenský, jaký mají vlastně uniformy, nebo ty kombinézy letecký. Jo, ona ještě vlastně olympiáda a vůbec nevím, co se dneska dělo. Nevím, co se dneska dělo. Tak dáme to takhle třeba. To už mělo vysát poslední pole, už to bylo moc říknout, jo, to je vlastně tady lens. Jo. Modern Talking starý, to když jsem tenkrát slyšel v těch 80. letech, tak jsem to byl úplně, to byli všichni asi úplně, nebo všichni samozřejmě, ty co asi poslouchali rock nebo metal, tak asi z toho odvaření nebyli, ale my takový ty popíkáři, a to mi bylo hlavně, to mi bylo 12-13 let, pamatuju, jak jsem měl tričko, spoutit z Modern Talking, to bylo neuvěřitelný časy. A zásilka na připravených výdejí, no, tak to brzy, kluci a holky, to jste mi tam měli. Dneska měla zásilka na nějaký výpadek, protože jsem šel dceři vyzvenout balíček a vůbec jim to nefungovalo. A si představte, že mi ten balíček normálně dali na ten kód, když jsem neměl jako, nemohli to tam najít, jo. Jsem říkal, že kdybych jenom znal ten kód a jméno, tak to prostě může vyzvenout kdokoliv. Teď jsem to odlepil, proč? Jak to tady je? Takhle, jasně. Zase vám utíkám ze záběru, co kurňa ty hlasivky. Jakmile začne i to horko, tak mi to taky nedělá dobře na ty hlasivky vůbec.
No, přátelé, abych tady neprasil jako minule, tak dneska to zkusím trošku zestetizovat, aspoň malinko ten to maskování, udělám to maskovačku větší. Udělám to maskovačku, ale... že tady to téměř rovný. To bez lupy vidím takzvaně hovno a s lupou vidím taky. Zkusím schválně udělat takový nějaký přibližný tvar, schválně se trefím. Takhle. Takhle. A tady takový kulatý, až se to dává sem. Zvědavý, co mi z toho vyjde. To koukejte to, já to skoro trefil normálně. Tak to bylo dobrý. Aspoň jsem zrefil tak, aby to bylo použitelné, což je důležitý, že jo. No tak vidíte, to pátá hodina odbyla a Milan, teda to není Milan, ježíš, on ten by mi dal Milan. Já nevím, proč říkám, proč tam padá ten Milan, když je to jako to chudáka, nebo chudáka, jako to Anílu rozčiluje vždycky. Neříkej mi Milan. Tohle použiju někam nebo ne. Když už jsem takhle vystříhnul, tak to tam aspoň někam dám, že jo. S tou páskou sebe, s maskovačkou sebe pracovat 100% líp než s blouskem. Ten blousek mi tady pak lítal, jak jsem jak foukala to pistole stříkací, že už byl opravdu zoufalý pokus, musím říct. Opět pokus o takový nějaký jako z hlavy stvárnění masky. Mě by zajímalo, jestli tam vůbec toho bude slyšet. Jako. Fakt, když tak to napište do komentářů, jestli to slyšíte nebo ne. A když tak mi taky napište, jestli třeba to někoho rozčuluje. No. Nepustíš pořádný metal, nepouštěj nic. Ale tak ono fakt jako, jak jsem včera říkal, jako ono by se mi asi úplně jako představit, si pustím Pink Floydy a u toho jako tady stavím. Jako já o to bych musel mít, ale musel by to mít puštěný hodně nahlas, u toho mohl mít prostě kvalitní reprák, jako kvalitní sluchátka. Pak jako by to mělo smysl pustit si třeba Zeppeliny nebo Floydy, jo. To jako rozhodně nic proti hudbě nemám, mám i rád.
mě k tomu samozřejmě ved, že když jsem byl mladý, menší. Takže... Když Pink Floyd jsem si našel spíš tak sám, táta byl spíš ten... Táta byl spíš ten Zeppeliňák, no, Zeppelini. A... Jimi Hendrix, že jo. Takový ten klasický big beaták, prostě táta. Maskovaný taky. Se tady budu stříkat a ještě musím vlastně dát masking. Jenom k tomu taky zaplácnout v době. A tak už to vlastně stříkí, takže tady stačí tak konec celý tohleto. No tak Mílo, máš zpoždění 10 minut a už to zase vypadá špatně, přátelé. Už to zase vypadá špatně s naším drahým Mílou. Je třeba fascinuje, když vždycky Míla začíná nějaký stream, jak on prostě si dává vždycky na času, jako správný hvězdy, jo. Prostě žádný, že by začal někdy přesně v 8. Ne, to je 8, 7, 8, 8. A já pak, když jsem tam byl v tom studiu, já to na něj napráskám. Přátelé, já to napráskám, na to, že stejně počítat, tak tam to napráskám. Byl v tom studiu, tak on na dobrou věc musí počkat. Je to tak? Takže jsme tam ještě kecali, něco jsme ladili. Těším se, až to zase přijedu, je to tam zranda umíli. Myslím, že jsem se fakt královsky bavil. Tak, jak to udělám teď? Akorát teda nevím, jestli vám to vyprávěl, když jsem tam za tím Mílou jel, tím vlakem, pátek, jestli jste v pátek, jaký byl provoz do Prahy. Já jsem si teda myslel, že všichni jezdí v pátek z Prahy. Jo. Myslel jsem si, že do Prahy jako nikdo jezdit nebude. Koupil jsem si ještě místenku, říkám, že jsem tam jezdil nějaký model, že jo, tak říkám, ty vole, prostě ten vlak není narovaný, já si můžu sednout, ať mu tam klid. No takže první věc byla, když jsem sedl, když jsem ten vlak přijel, tak samozřejmě to bylo úplně jiný řazení vagónu, než to mělo být. Původně to měl být klasický nekupé vlak vlastně klasický, že tam sedíte jako třeba v letadle, že za sebou. Takže jsem tam samozřejmě vybral takový to místo, kde máte nejvíc místa, kde jsem teda zavazoval před sebe. Samozřejmě přijel kupéčkový vlak, že jo. Takže já jsem měl jedno volné místo, ty vole, mezi asi 8 dalšíma lidma, vole, s nějakýma důchodcema, ty vole, říkám, tak to, když tam lezu s těma modulama, tak to už s nima nevylezu zpátky, takže jsem celou cestu do Prahy stál v chodbice lidi, samozřejmě narvaný vlak, takže všichni tyhle mě tam přes mě lezli, říkám, tyhle, teď mi kopnou výtažky. Říkám, tak to byla první věc, tyhle. A jinak už to bylo vlastně dobrý. Jak mě to dovedlo až pěkně. Jak se to jmenuje, to jsou Vršovice, že do Vršovic. Tyhle, jak jsem to vyříst, blbě jsi to vyříst, tyhle, blbě, ale ty potřebuješ obrácený výřez. No jo, stane se, klid, lidi, klid, dáme si správný výřez teďko tady. Já toto nevidím. Jak jsme s Mílou měli docela fakt hodně to, musím říct hodně plánů do budoucna. Ještě v loňském roce teda. Ale zatím bohužel na to nemám internet, no. Nějaký ty jsme dělali ty live show, dělá to teďka naštěstí s Mílou. S Milanem nesem, to má bezvadný, takže aspoň teda, že to má s kým dělat. Tak ono se mnou byl samozřejmě nebyl stejně tak profesionální, že jo. Se mnou by to byla spíš parodie, než nějaký stavarský ten. A pozor, toto nevím, přátelé, tak jako možná dostanu ban za tohle, to už to by asi... No. Takže ale třeba, jako já říkám, až mi tady bude fungovat tohle internet, tak se tomu nebudu bránit. Bude se mnou. Čekajte, já toho Mílu donutím, aby tu Andulu zastavil, ty vole, ne, že ne, ty vole.
Jo, ty prostě tu Andu dostavíš. Já taky už mám skoro hotovou Savojku. Takže nechci slyšet vůbec žádný výmluvy. On mi normálně chtěl nacpat, jak jsem tam byl u něj na tom streamu, tak mi normálně regulérně chtěl nacpat. Říká, vem si odnesí, ty vole, dodělej, ty vole. Říkám, ty vole, nebudu ti dodělávat tvůj model, no. Dělá Nemílov. Kurva, fix, já dneska tady to zase. Ten fakt už mi normálně cpal do toho. Kdybych nebyl tvrdý, ty vole, tak jsem měl Andulu, ty vole, čtvrtkovou, krásně byl, tak tady se to bylo jinak. Takže já jsem ho nikdy neviděl. Já to zase dělám obráceně ten výřez. A jasně, já to potřebuji dělat tady, ty vole, ty seš jouda. Nevadí. Děláme se tady znova. Slyšíte tu hudbu, jo, to je prostě paráda. Ale samozřejmě tady to je největší hit a já mám radši teda spíš takový ty méně komerční kousky, jo. Tohle znají všichni a jeden čas už to bylo docela jako ohraný. Pro nás teda. A samozřejmě na koncertě to je vždycky pecká. A samozřejmě v tom rádiu, když to hraju, tak moc toho radost. Takže ne, že by to bylo tak úplně ohraný. Dobrá věc se neohraje, že jo, ale... Já se trošku stůmím, aby to tady nezvolil moc. Mě napadlo, když ti dělat jako třeba videa, to bych musel dělat asi úplně nový kanál, zase to už jsem říkal u víc věcí. Ale takový, jak jsou takový ty reakční videa, jo, prostě na různou hrubu, co máte rádi, nebo to. Ale mě by to bavilo, tyhle točit rybářský, ale ty nevíš co dřív, tyhle točit rybářský videa, tyhle videa modlářský, ještě ze simulátorů videa, ty vole, ještě hudby, ty vole, videa. To ještě bych mohl taky hrát třeba na kytaru něco zpívat, vole. Vařit bych mohl, že jo, jako kuchař. Říká žena, proč nebíháš, jako však vlád, bys měl odběratelů, bys stokrát bys než teď, ty vole, to už je kuchař, ty vole, bys vytáhl ty recepty svoje. Ne, přátelé, to dělám jako práci, vole, to není úplně můj koníček, ty vole, jako uvařím si doma rád něco. Ale abych si ještě jako ve volném čase o tom točil videa, to zase takový blázen už po 35 letech praxe fakt nejsem, teda musím říct. Tak. Tyjo, to je docela práce, než to člověk vymaskuje, co všechno. Se nezdá, ale jako... Já radši zakrivuji to křídlo, protože jsem schopný si tam fouknout. Ale ne, přátelé, Míle je tady, ty vole. Tak počkejte, já se na chvilku pozdraví, pak to úplně, abychom jsme něco zhromí. No nekecej. Nazdar, Mílo, já už jsem si právě říkal. Říkám, 17:18, ty vole, říkám divákům, ty vole, do toho věděl, teďko tady jsem zase modlařem. Říkám, že... Za každých 5 minut řeknu na tebe nějakou věc, ty, když to než nezavoláš. Takže zatím jsem řekl asi jenom 4, tak je to v pohodě. Ne, vůbec tak to nebylo, to bylo všechno. Jenom jsem tady vyprávil takový nějaký věci ze zákulisí tvojího natáčení. Ne, tak jo, ale... Chtělo by to zkusit, jestli to teda najde ten... Zkusíme to, jo? Počkej, zkusíme to. Já to tady... Kdyby ti měl najít, když ho napojíš asi kabele, tak by ti ho měl najít Discord, protože já si teďka už všechny, co beru hosty, tak si beru z Discordu. Počkej, já tady ukončím nahrávání, jo? Já se tady přátelé s vámi loučím, nebo zatím se loučím, máme pauzičku. Míla se s vámi určitě taky loučí. A... Ano, a pak budeme pokračovat.
Takže přátelé, nakonec jsem teda s Mílou domluvil, že budeme nějaký ten stream, zkoušeli jsme tady internet, takže to vypadá, že asi mi to tady bude fungovat od stolu, takže něco asi vymyslíme. A Míla je takový samozřejmě takový vtipálek, takže mě přepnul ke klukům do hospody, takže jsem tam s ním chvilku pokecal, nevěděl jsem, jak to mali skočit, takže mi to chvilku trvalo. A nicméně jsem zpátky, abych to aspoň dneska aspoň stříknul do poslední kamuflážní barvu. A uvidíme, co jak dál. Takže já tady připravím olivovou. Měl bych to mít všechno snad už zamaskovaný. Doufám, že tady mi to někdy neustříkne. Víme, že ne, to je tady ještě. Tady to ještě budu muset zamaskovat, přátelé, taky. Tady taky dole. Takže ještě chvilinku. Já jsem teda i u toho kecání tady trošku maskoval, abych neměl úplně prodlevy. Vidíte, vyřezávám se masky přímo takhle z ruky, jo. Nepotřebuji nic měřit, takže já nerad něco měřím. Jsou to samozřejmě takovýhle šapky jako zamaskovávání těch žvejkaček, že jo, takže to není úplně, že bych si tvořil masky. To bych samozřejmě takhle nezvládnul si udělat masky, tak. Tady se ještě takhle zavřu tohle radši, tady ještě radši ten spodek celý se ještě taky radši zamaskuju. Čím to člověk víc zamaskuje, tím pak má větší, teda menší starosti s tím, že mi to někdo ustříkne, že? Mílo, ty jsi mě teda pěkně zdržel. Tak, říkal jsem, že to, že za každých 5 minut to nepřijde, že tady na ně něco řeknu. Tak bych s tomu věřil. Snad to bude v cajku, takže připravím si náčiní, přátelé. Zase si tady vezmu svůj fengdu. Jo, panáže je v cajku. Vždycky tak takhle stříká člověk po dvou dnech, tak to ani nemusí zase tak čistit. A pak když to je třeba 2 měsíce, když se s tou pistolí nestříká, tak samozřejmě to zaschne, když je to umytý, tak to pak kolikrát nejde. Ale zase jsem to neměl úplně vyčištěný, že bych to rozebral, že jo, na píť. Tak. Začnu samozřejmě opět s ředidlem. Už jsem si nezapnul znovu rádio. Protože jsem právě nevěděl, jak vyskočit z toho Discordu. Takže já jsem takový technický typ na ten mobil, jo? Jinak jako v počítači samozřejmě to znám. Na tom mobilu jsem to na to nemohl přijít, jak z té hospody vyskočit, tak jsem musel dát optimalizaci telefonu a ono se mi vyply všechny aplikace, co tam byly. Tím pádem se mi vypla samozřejmě i ta hudba, i to rádio. Ale to je jedno, stejně teď, když to bude. Tohle to by mělo být vlastně stříklý brzy, protože to už není tolik zase. To už není zase tolik těch. Tolik ploch. To je spocení ruce a zaschlá barva. No to není dobrý. V tom má horku. Ty vole, to nepovolíš? Nebo co? Tak, musím si pomoct mocí brusku. Ty vole. No tak přátelé, musím to povolit pomocí lihu.
jsem to tady už určitě kolikrát ukazoval, je to trošku prasárna, ale to víčko se tím povolí. Já se takhle stříknu ten líh po to víčko. Tak. Jo, už to povolilo. Jo, takže když vám takhle zaschne barva, prostě v tom víčku, tak žádný kleště, nic takovýho, ale prostě fakt trošku z té strany, prostě si tam nalijte trošičku toho lihu a ono vám to rozpustí ten prsten, co tam se dělá mě, protože jsem na to barvení čuně. Zakvrdláme. Se potím jako kráva, přátelé, jako kráva se potím. Tak probubáváme, co je, to vždycky nemůžu chytit. Já jsem tady měl takový ten gumový ten, jsem si udělal z rukavice. No, dobře, vezmu si rukavici, stejně budu potřebovat tu rukavici vlastně. To bych nešel na ten model holýma rukama. Při tom stříkání to přece je docela riskantní, že si člověk něčeho šáhne. Jako ne, že by ta rukavice potom pomohla, když si šáhnete do barvy, že jo, ale vždycky prostě tam nejsou úplně ideální. Jo, teď už to skrz tu nepronikne. Nevím, jestli to mám zase moc hustý ještě. Co to bude dobrý. Dám si tam výkorači. Tak, vezmu si lupu zase, abych to viděl, kde to stříkám. A půjdeme na to, přátelé. Začnu s těma místama. Možná to nám tu krabici pryč, protože vlastně už nepotřebuji tady mít, protože vlastně jsou to logicky už jen ty pole, které jsem ještě nestříkal. Ty budu stříkat ještě.
Tady se opravdu popravdě ta člověk dostává blbě. To vyplý nebo co ten kompresor? Aha, já si říkám, že mi to nestříká. Jo. Já to nevětím. Kouknu to, jestli je všude. Thank you.
čas jenom ty konečně křídel. Nebo konečně ty pousty do křídel, ne konečně. Asi dobrý, přátelé. Tak, teď to nechám chvilku zaschnout. Vezmím si vyčistím pistolitu. U toho nemusíte být a budeme odmaskovávat. Uvidíme, co to udělá. Na některých místech se mi to zdálo, že mi to možná malinko slouplo až na surf. Tak uvidíme. Omlouvám se. Zase indispozice. Takže dáme pauzu. Takže přátelé, bude hodina pravdy, jdeme odmaskovávat. Se snažit co nejopatrnější, abych toho co nejméně zničil takzvaně. Začnu tady tím podvozkem. A podívejte se, už mi to jde. Já jsem byl bez toho neodmastil, no, tak já to... No, uvidíme, snad toho nesloubnu víc. Já se bojím teda na té kamufláži. Odmaskovávání je vždycky taková jako poměrně dramatická situace. Za prvý, jak dopadne vůbec nástřik jako takovej. A za druhý, jestli přesně to jako někde ne. Nesundáte i s nátěrem na surf. Co děje nebo neděje. Zatím to vypadá, že snad byl problém akorát na tom jednom místě. Vidíme. Tady to je v pohodě. Tady taky. Jo, tady jsem to taky sundal do prčic, to je divá, no. A naštěstí je to hodně slabý, takže si myslím, že by jsem tam neslabý slabovost v barvy. Takže by to nemělo být zase taková tragédie, to tam dostříknout. Zajímavý sloupává to, ale ta maskovačka. Ne ta... Mějte se v tom teple, jak to úplně... Včera to bylo
tvrdí, že to bylo nepoužitelné a dneska je to měkký, jak tohle z toho vytípu samozřejmě ten zbytek. Jo, a tady to prostě nesloupne tu baru, to je zajímavý. Samozřejmě to, že se takhle někde sloupne ta barva, to se prostě odustane někdy. To se samozřejmě dá opravit, není to žádná trágoška. Zajímavé, že jsi to sloupil na té světle šedý, na těch ostatních odstínech, ne. Zatím teda. Na to, že tady to měla být jako lehce lepivá, přijde, že už je teď možná takovou trošku lepivější, tu růžovku. Každopádně chce to sundávat fakt opatrně, což já tam tu první část jsem asi úplně opatrně nesundával. Takže to může být samozřejmě moje chyba. Protože vám tady zůstane trošku té hmoty, vezmete prostě tu hmotu znova do ruky. Dát si takovou kuličku a koukejte. Krásně to vytípáte zpátky z toho pryč. Takže to není vůbec žádný problém. Tady to samý. Úplně opatrně to nesloupávám, teda musím říct. Slavu polácky. Jo, už začíná vylejzat ta krásná česká kamufláž. Teda. Jo, tady to krásně. Já to nechci tak říknout. Žádnou škodu to tady zatím nenapáchalo, jako taková na té směrovce a vlastně dole pod tím podvozkem, což je úplně easy peasy, že jo. Já si myslím, že to bude docela dobrý. Tady samozřejmě nějaký opravy budou muset proběhnout, to je jasný. Jsem taky počítal, to by člověk musel být opravdu úplně genius, aby to udělal bez nějaký chyby. Což já samozřejmě nejsem, že takže... Tady se to trošku bojím, že tady jsem to měl zamaskovaný vlastně už od čerýška, takže tady by se to mohlo teoreticky strhnout.
tak já si myslím, že můžu být lidičky docela spokojený, že to snad není úplně tak hrozný. A první nástřik. Doufám, že to zajímavá. Jo, vidíte, že budou tam potřebovat nějaké opravy, ale ve výsledku myslím, že na pohodu. Jo, takže jo, přátelé, uklidím si tady ten bordel. A zbývá mi nic jiného, než se s váma rozloučit. Takže vidíte, turbolet už se zase blíží, trošku jsme zase popojili, když to jsem z toho spocený z těch věc. Takže díky za pozornost a uvidíme se příště. Čau, ahoj.